Tak bohužel body nemáme. Myslím si, že jsme jako, že to je krutý výsledek pro nás, no, jako, že jsme si nezasloužili tady prohrát a dostat 4 góly. Že to byl hezký fotbal v obou straně, že se na to dalo koukat, hra, nasazení, důraz, všechno tam bylo. Bohužel soupeř dával góly a my hráli a soupeř dával góly. No. My krásně trefený standardní situace dvě. Asi ty rozhodli, no, pak jsme to otevřeli, bohužel. Chyba tam byla při standardce další při rohu, to je na 3, no a pak už jsme s tím něco toho, no. Bohužel je to tak, no, jakože, myslím, že je to pro krutá podáčka u nás, no. Jakoby krutý výsledek spíš, no, takhle. Tak pro nás bylo důležité, že jsme první poločas vedli. Za stavu 0-0 jsme měli velkou šanci Tonym, potom hned zápětí soupeř měl taky 100% šanci, nedal. My potom krásně ze standardní situace na 1-0. A řekli jsme si, že soupeř v druhém poločase bude se snažit vyrovnat, což nám bude vyhovovat a budeme hrát na breaky. A to se vlastně potom potvrdilo, když jsme do těch breakových situací chodili, vytvářeli jsme si standardní situace a po nich jsme přidávali další branky. Jsme rádi za to, že jsme vyhráli, doma jsme silní a myslím si, že letos nás ještě nikdo nepřehrál. Na kopaní je smutný zápas a jsme rádi, že jsme teďka zase doma vyhráli a chceme bojovat o přední příčky. Já už dlouho ne, teďka většinou nahrávám, ale tak chybí nám dva útočníci doma se Sváťou, tak jsme rádi, že teďka se nám to povedlo i za ně. Tak překvapení asi trošičku jsme. Předseda v Legraci říkal, že mě odvolá v úvozovkách, že tolik bodů se tady nečekalo. Každopádně řekli jsme si, jakým způsobem to chceme hrát, kázeň, disciplína, po stranách, centrované míče, zakončujeme z jedničky, dávám branky ze standardních situací a jsme rádi, že nám to tam padá. Některé zápasy jsme taky urvali, jak kdyby třeba s Vršovicemi jsme bojovali. Každopádně v Třeboradicích jsme smolně ztratili na Kopanině po brance z pokutového kopu, kdy jsme tam určitě 3-4 velké příležitosti měli. Takhle to ale nebereme, říkáme si, jdeme zápas od zápasu, máme ještě před sebou 4 utkání a uvidíme, kolik ještě získáme bodů. My jsme hráli dobře, jako bylo to takovýhle jako dneska, no, jako my jsme hráli a soupeř dával góly a neměli jsme ty body, což hraje se na body, že jo, takže jako bohužel nenapadlo, ale že bychom hráli o udržení. Akorát ty výsledky začaly přicházet, no, takže, ale ta hra je furt stejná a myslím, že dobrá, ale potřebujeme prostě dávat ty brankové příležitosti, co máme, tak potřebujeme dávat a neinkasovat, no, jinak já jsem za hrou spokojený. Pořád se soustředujeme na náš výkon, sbíráme body, jsme za ně rádi a jsme rádi, že se držíme na špici. Ty zápasy mají kvalitu určitě minulý kolo s těma třeba Třeboraticema nadprůměrné utkání, dneska taky si myslím, že se to muselo líbit divákům, takže určitě spokojený. Už to tady padlo i před sezónou, chtěli bychom to zkusit a myslím, že máme i ambice na to, aby jsme hráli do prvních třech. Uvidíme, no, jak to dopadne. No tak možná, že někdo v hospodě po zápase s fanoušku o tom mluví, ale my zůstáváme na zemi a chceme zůstat na zemi a chceme hrát s pokorou.